Díky moc za všechno. Pepi, hezky to je ono. Daniel Brázděl A ze srdíčkou. Když vezmete, že to je 129 km celkem, vítězem je Michal Glier. Michal Glier, Martin Šimonek, Honza Čapek, Karolina Pohutka, Anna Žákovská. Ve finále to dalo 22 hodin 57 minut a 15 sekund, čili náskok více jak jedné hodiny.